Takže čau lidi a dneska se zahrajeme Zombie Rush. Se mnou, s kamarádem, Milanem. A konečně mám úzinu. Dneska budeme mít za cíl on dosáhnout 45. level a já 30. Jo. Mám do něj moc daleko. Tak jo, tak začíná nám hra, tak počkám. Tak jo, tak máme tady Wave 1. Tak to je nějaká jiná mapa. Dnes tu jsem... Já už jsem vyhrál. Když jsi nejlepší na serveru? Jsem druhý nejlepší. Jo, jsem druhý nejlepší na serveru. A to jsem hrál jednou v životě. 20 minut. 28 minut. Tak vidíte, jak střílí tahle stauzina. Střílí hodně rychle a hodně nábojů, ale bere málo život. Jo. A to je docela blbý. Tak nespawnou se tady žádný giant, nebo aspoň nějaký silver. Kde už bude ta wave 2, prosím. Pojď. On mě kousl. Parchant. Oh, tady chlapek na sobě má trochu pjavic. 44. Jo. Zbývá ti jeden level, mě zbývá 11, jo. Kolik máš ty? 327. Dobr. Mě žere. No, 327, to stačí. Já mám pojď. Jo, 20 jsem. Jo. Můžu si vzít další zbraň. To bude, nevím. Gianti. Prchaň. Ne. Mám rád Gianti. Dobrý, já jsem nemohl nikam golden, skočit. Golden. Pojď, zabijem vás. Pojď. Brute. Zabili tě? Vádi, že mi teče pár her. Nemám rád ten s tím malý zombie. Je tady hodně. Moc hodně. Takhle... Pejdiš mě? Ne! Ne! Nechci umřít. Ne, prosím, lagine, nula životu, prosím. Utíká. Tady nehraj, nestřílí nikoho, jenom zdrhá. Ach jo, zabili mě. Tak jo. Tak zkusíme jednu hru za zombíka. Vylezem. Nevylezem. Tak jo, jdem. Jo, už jsem tady. O, co mám? Jsou vůbec na tanku hráči. Jo, no. Kde jsou hráči, mě by zajímalo. Cheaty na Roblox. Takový hacker. Co to je? Oni tady dělají nějakou štěnu? Oni jsem zombík. Jo, jsem nejvíš. Jo. Chtěl bych být někdy Obsidian Giant. Si musíš koupit, ne? Tak jo, to asi nikoho asi tady nenajde. Já ho budu zabít. Jo, už ho vidím. Pojď sem, kluku, pojď. Jo, my jsme ti neublížili, ne. Jo. Tak počkáme na další hru. Tak jo, pokračujem. Jsme tady zpátky s novou mapou, tady to je nejlepší mapa v téhle hře. Azaire, pojď za mnou. Vidím diamond, počkej, diamond, pojď, já chci diamonda, já miluju diamonda. Miluju diamondy. Počkej, ne, že? Co, kde seš? Tady, na tom, jak jsme se spawnovali, tady jsem. Jo, zdar, vidím tě. Jsem moc pomalej. Tady?
Tady v té věži nad náma se mega spawnujou zombíci. Gianti, to tam. Pojď, jdem. Tady, pojď za mnou. Je tady jak gold a ruby. Divo. Ogol. Máme nějaký velký vítr. Oh, fantom. Fantom. Chci zabít, Ne, já tě nezabiju, Já tě nezabiju, to ti posílí. Jo! Jo, jsem 21, já jsem ho zabil. Jo. Já mám 40. Ne. Neboj, já právě jsem tě. Neboj, mám jenom 3/4 životu. Neboj, tady je moje maminka, nikdo tě nezabije. Ne, ty nejsiš moje maminka. I když tak vypadáš. Kurva, mě něco žer. Nejhezčí. Ale krásu jsem zvíděl po tatíčkovi. Lidi, do komentářů hashtag Milan maminka. Hashtag Milan je blížno. Víš, že Milan seš ty. Ne, nevím, já myslím, že jsem Bohdan. Já myslím, že jsem Bohdan. Jo, hashtag Milan je matka. Matka Buzen. Jo. A napište hashtag a zajímá. Ale taky ho neznám normálně. Tady mám Diamond Giant a já ho chci zabít, parchan. Já už jsem 44 a 3/4 levelu, kámo. Já ne! Ne! Já ne! Ne? Ne, kdo mě žere? Abych potřeboval? Jo, pojďte ke mně. Nemo spectatit, počkej. Ep. O, tady je. Má malo životu a je mrtvé. Zabijte ho, prosím. Zabijte ho. Pojďte, prosím. Jo. Jo, zabili ho. Jo. Tak jo, tak jdem na další hru. Tak. Uzina. Tak lidi. Jsme máme... tady zpět s novou mapou. Jo, právě, to jsem chtěl říct. Já. Právě Wave 1. Já jsem prostě lepší než tady Azair. Hashtag Hashtag matka buze. Který mě nikdo nezná, ano. Ne, nikdo. Takže ty neznáš toho, s kým hraješ Roblox. 45, teď si mě zabijte, jdu si pro novou zbraň.